11 damage. There's no way we lose two 50-50s, right? Počkej, jsi si jistý? What? I mean like, what? Krasnova second slice. Devolving missilky. Teďka neumřeš na to, že tam bude nízký minion a... A právě si prohrál a hru? Právě si prohrál, ano. To se mi hrozně líbilo teďka od Enigmy, protože ten byl tady skoro jasně vyhraný vždycky. Já bych poprosil ale... režii, jestli nám je schopná říct, jak dlouho jsme tuhle hru sledovali a kástili. Ale tohle to bylo teda...
farlo pure per evitare che lui mi faccia illusione. Madonna santa, se potevo fare tutte e due. Oddio, raga! Oddio! Clippate, clippate, raga, vi prego, clippatela. Clippate. Oh no. Ah non, où est-ce qu'il attaque? Oh, Frostbolt. Oh doux Jésus, oh mes aïeux. Il s'est tapé. Bah il tape dans l'arbre. Ah ah! Je t'ai eu! Prio Pierre!